Proti irským fotbalistům vynikl ex-Sparťan Andrej Kvašňák. Na toto utkání na hřišti pražské Sparty přijel až z Belgie. Našim v bílém stačilo k vítězství zahrát dobře první poločas. I když Irové předvedli solidní ostrý fotbal, proti našemu kolektivu se neuplatnili. To ovšem neznamená, že máme cestu na mistrovství světa v Mexiku zajištěnou. S největší pravděpodobností nás čeká ještě třetí rozhodující zápas s Maďary. Zaznamenali jsme pro vás všechny tři branky našich. 8. minuta, 1-0 pro nás, branku dal Adamec. Třicátá šestá minuta, 2-0, branku vsítil opět Adamec. Čtyřicátá pátá minuta, 3-0, do třetice všeho dobrého skoroval opět Adamec.